Dobrý den, dneska točíme v Pražských Dejvicích, v luxusní části Hanspalka, nedaleko Šáreckého údolí. A já mám tady dneska pro vás připravený tento řadový domek s podlahovou plochou přes 200 metrů čtverečních. Tak se na něj pojďme podívat. Nyní se nacházíme ve druhém patře, které je jako jediné obyvatelné. Ostatní dvě jsou před rekonstrukcí a jako bonus tady máme poměrně velký sklep. Díky tomu, že v každém patře je sociální zařízení, tak se domek dá využít dvěma způsoby. Jednak jako investiční a dá se rozdělit na tři samostatné bytové jednotky o dvou pokojích, případně pro nějakou větší rodinu. Co mě tady na této nemovitosti opravdu hodně baví, tak je naprosto top lokalita. Když se podíváte za mnou, tak to, co vidíte, tak je zhruba 5 minut chůze od domku a přitom jste 2 stanice autobusem od metra A Bořislavka. Takže co víc si přát, pokud se vám tato nemovitost líbila, tak mě neváhejte kontaktovat a já vám ji milerád ukážu. Doporučuji prohlídku.